7 ráno a jsme na letišti a já jsem před 4 hodinama odcházel z Groovu, takže mi není úplně moc dobře, ale jdem. Teď k tomu dám takovou tu hudbu z toho, víš? Ze Summer Chill Mixu. Měla bys, otoč se ještě, udělej takovou tu 360 točku. Second aisle for you. Jestli mi ty kufry nepřijedou, tak se fakt zapálím. Jsme na Bali po 16 hodinové cestě a máme kufry, oba dva. Po příjezdu a asi 24 hodin spánku v kuse žijem a jsme ready na to objevovat Bali. Ale spali jsme fakt 24 hodin v kuse. Úplně s nás to vyplo. Já jsem totiž nespal skoro vůbec po cestě, takže jsme se najedli, koupili si pití, lehli jsme do postele a spali jsme skoro 24 hodin v kuse. Teď jedeme na hidden, forbidden, fucking schovaný, zapadlý letadlo. Po 40 minutách na motorce přejedeš k vraku letadla. Ale nevíme, proč nemůžeme dolů, asi je to zavřený. Je mi vedro jak zmrt. Tady spoustu krav a nic. A letadlo uprostřed ničeho. To je Maxova oblíbená věc, že jsme uprostřed ničeho a je tady letadlo. Úplně klasicky, když jsme přijeli na opuštěné letadlo, tak nám začalo trošku pršet, takže jsme se začali rychle balit a řekli jsme, že pojedeme se podívat na nějakou lepší pláž tady v tom okolí, kde jsme teďkonc. Já se to vůbec nepamatuju, kde jsme, mě to všechno zní úplně stejně. Ale zjistili jsme, že to není jenom pláž, ale že to je obrovský resort pro bohatý padesátníky, takže není to úplně místo pro nás. Jsme trošku sežahlí, takže si tady dáme chvilku bazén, ale pak pojedeme zpátky do Chengdu nebo do tady té druhé věci nebo k nám domů do bazénu. Na 0 z 10 pažíků doporučuje tenhle ten resort. Jak se to jmenuje? Shitty Flute. Ty jsi Shitty Flute. Jak se jmenuje tady ten resort? Barung. Satu suka. Kokot. Nevím, jak se to jmenuje. Dneska nám celý den pršelo, ale teď už neprší. A.k.a. možná nějakou chvíli a jedeme na Opičí ostrov. Jedeme na opičí prales do nějaký jeskyně a na vodopád. Prej.
Udělal jsem si custom helmu. Hodině cestě na motorce v plném chcanci jsme dojeli do Secret Monkey Forest a jsou tady opice. Secret teda vůbec není, je tady víc lidí než na Václaváku, ale je to docela hezký. Další hodině zpátky na motorce jsme doma a jsme úplně hotoví. Zatím jsme objevovali takový jakože víc trip advisor věci, a.k.a. tady nějaký schovaný opičí les a včera zaparkovaný letadlo plus s nějakým resortem s nějakou jako pláží. Neúplně doporučuji tyhle ty věci, ale chceme jít ještě objevovat hlavně vodopády a různý jako věci, které jsou víc ve středu Bali, ne na okraji. I mně jako osobně se mnohem víc líbí ten střed, jako vnitrozemí, protože tam je to čistější, je tam méně turistů, je to tam takový... Hlavně je to tam zelený celý. Tady v tom okolí je to takový vždycky jakože stánek, dvě, tři, čtyři palmy, stánek, pak je tam hipsterský kafe, stánek, motorka, auto a je takový zmatek. Ale vlastně jako je to fajn, je to zábava, ale vždycky je dobrý jako odjet si do toho vnitrozemí, kde jako jezdíte po ryžových polích a po palmách a všude jsou pralesy a je to moc hezký. Takže v příštím videu budou vodopády, doufám. Pokud nebude chcát, tak dneska celý den. Gang. They just want my babe, I think I'm the captain. Sitting up yelling and stop, moving and balling and foul. It's time to spend, it's a marathon. I swear I got on my mouth. I ain't seen you in a while.